Českého rozhlasu informujeme o dění na Ukrajině. Ty informace jsou užitečné samozřejmě pro nás, obyvatele České republiky, ale mnohem víc znamenají zprávy o dění v jejich vlasti pro Ukrajince, kteří u nás žijí anebo nově hledají bezpečí. A právě to jim včerejškem počínaje umožňuje i Český rozhlas. Jak to nám teď poví kolegyně Věra Fajfrová? Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, jak jsi říkal, v Česku je včerejška možné poslouchat ukrajinské veřejnoprávní rádio, umožňuje to Český rozhlas přes internetový stream a svou mobilní aplikaci Můj rozhlas.cz, kterou my na dvojce také dobře známe. Cílem je, jak už jsi také říkal, především přinášet informace o Ukrajincům v Česku. Podle generálního ředitele Českého rozhlasu Reného Zavorala spolu veřejnoprávní média spolupracují. Útok ruských jednotek na televizní věž v Kyjevě omezil i rozhlasové vysílání na vlnách FM. S ukrajinskými rozhlasovými kolegy jsme v každodenním spojení. Snažíme se jim poskytnout nejenom morální podporu, ale také technickou pomoc a asistenci, aby dokázali zajistit rozhlasové vysílání a informovat veřejnost o dění v zemi. Podle aktuálních informací je teď u nás něco ke 30 tisícům ukrajinských uprchlíků. A ti budou potřebovat kromě válečného zpravodajství také informace o tom, jak se u nás zabydlet, kam se obracet, jak komunikovat s úřady, a to i po tom, co projdou těmi, řekněme, přijímacími procedurami. No i s tím samozřejmě Český rozhlas počítá. Radio Prague International, které zajišťuje zahraniční vysílání Českého rozhlasu, připravuje podcast s názvem Novinky pro Ukrajince, který by měl na svých vlnách vysílat od příštího týdne. Podcast bude v ukrajinštině a bude obsahovat právě ty praktické informace pro ukrajinské uprchlíky na našem území. Informace o podcastu